150 let. Takové výročí oslavil pěvecký sbor Bojan. K výročí uspořádal 12. dubna koncert v kapli Brandýského zámku. Spoluúčinkoval komorní orchestr Farmuzika. Obvykle uváděl sbor při podobných příležitostech díla z národní klasiky. Výroční koncert se tentokrát lišil. Soubor vystoupil s třemi vokálními díly, která teprve nedávno s úspěchem představil veřejnosti. V první části koncertu to byla Misa pro Patria, Mše pro vlast staroboleslavského skladatele Josefa Klazara. Druhou polovinu koncertu uvedla skladba Wolfganga Amadea Mozarta Serenáda Noturna. Sbor také předvedl proslulý operní výstup Starosty z Holandska, který se cítí být povolán psát slavné ódy na náhodně zjeveného monarchu. Závěr koncertu patřil Strausově Valčíku na krásném modrém Dunaji.